Tak to je u tabulky od u tabulky úkolu u claptrapa. Ty už ani nedávaj žádný XP. A něco jsem dostal, 1000 XP. Dnes jsme dosáhli 10 000 goldů. O, jasně. Tak víš co, každý exp se počítá. No, skoro 10 budu moc používat ty raketomet. Pohodě. Tak tam rozklikej i ty... A, level 10. Okay. Tam nejsou žádný další ex... Ty úkoly nejsou, lol. Takže mi jediný úkol, který tady teda v tom případě máme, je zabít toho Boneheada. A už jsme rozhodnocený, takže... VTF. Tu chceš, ty vole. LOL! Jak mu zelektrizovala hlava a upadla mu. Co je dobrý. Tak. Tak, tady máš nějakou sniperku. Má 56 damage. A je přesná 95,6, nevím jakou máš teď snipu u sebe, ale jsou tady dobrý sniperky teď. Kolik jsi říkal, že má? Ale má 56 damage a 95,6 přesnost. Já mám 79 damage. Jo, tak to je fajn, tak to máš dobrou. Máš dobrou. Tak. WTF? Co tu chceš? Kde se ješ, Jarmila? Jakým smeťákům, vůbec nevím, jak jsem se sem dostal, nevím kudy pryč. No pojď naspátek, kudy jsi sem přišel, ne? Občas si rozklikni mapu. Vidíš cestu. Jdem na Boneheada. Půjdeme mu oplatit tu jeho první smrt. OK. A mám jenom dvě sniperky, jo? By the way. Tak si jdi koupit nějaký... Co si, ty, máme peníze teď už. Nechci, já chci mít dvě sniperky. Jo, já si můžu vlastně dát do ruky ten raketomet. Počkej. Bam. Ohohohoho! Tohle bude ještě sranda, ti říkám. OMG. Jsem to chtěl vyzkoušet. Čum. Hello there. Tam hned hodím abilitku borcovi. A ty už můžeš tady odsud něk střílet, nebo já nevím. No když já budu stát tady venku, jakože. V... Tak nic. Hej, ale on se ještě neobjevil. Já jsem ho netrefil, omg. On se tomu vyhnul, to je frajer. Jo, to je Bonehead. To je bosíček. Tak jo, máme splněno. A kde je ten teplouš? Já to ti trvalo takhle dlouho ke mně takhle dojít? Jsi frér, co? Oni jsou tyhle ty silný, ono se to nezdá, oni jsou silný. WTF? Nice.
snaž se mu střílet do hlavy. Tohle ty jinak nezabiješ, ty jo. Badass psycho, ty vole. Badass! A tohle je docela dobrý SMGčko. What? Tady ještě jeden. Ty budovy, u té budovy. Lol? Tak ne. Tak, co tady máme? To je ten modul, co potřebujeme. A pak je tady mega peněz, ty vole. Musíme hlavně tam najít, nakoupit ty náboje. To je to bíči. Jo. A ten Nine to měl docela, myslím, dobrou zbraň, ty jo. Teda, bullhead. Já jsem si vzal to SMGčko. To je dobrý SMGčko. Tak jo, budeme to odevzdat. Počkej, tady jsou ještě bedny všude. Jo, okej. Okay. Jo, to je ten, ta vrtule. Ale dobrá hra, ne? Jo, no. Taková dost prostě v pohodě. Že by nějaký skrytej cosi tady nahoře? O! Oh, OK. Vidíš to náboje. To tady nějaký tupec, ty jo, někde. Pohodě. Tak. Můžu to. Je už ještě nějaká zbraň? Taky nějaký SMGčko nebo co to je? Jo jo, koukal jsem, to jsem to nebral. To vezmu, dobro, dáme. Jo. Bych měl taky všechno brát, tyjo. OK. Hej, proč se tam pořád dělá ten pojebaný waypoint, tyjo? Tak. Počkej, za chvíli půjdem do arény a bude prdel, tyjo. Tam budeš mít třeba tři vlny. Nebo čtyři. A po... Tak děláš si prdel? Hned za mnou se spavnout? Ne, jako ne spavnout, tady přeskakujou tu hradbu. Idioti. Tak, pohoda. Budeme moc, za chvíli budeme jezdit káru, hele. Pisvas, překážka. Chceš gulomet nebo raketomet auto? Já se nechám určitě to SMGčko s tou sniperkou. Ale auto! Budem jezdit autem. Takhle. Tak to nevím, hele. Ok, tak jsem tady spavnul tady to. Whatever. Těma těm normálně jebe, doslova. Ale tam máme nějaký úkoly. Jo. Dostupné úkoly máme u Claptrapa. Si pro ně dojdem. Get your ride. Můžeme mít, myslím, jenom jedno auto. Tak. Takže jaký úkoly máme tady? Všechny jsou v Arid Badlands. Dobry. Máme dvě auta, bro. Máme dvě auta? No jasně. Ho, oh, OK. V případě OK, tyjo. Jo, akorát se to ovládá trošku jinak, no. Musíš myší to ovládat. A jinak... Pochopil, nejde že... zrušit to ovládání myší. Ne. Nejde. A tady nějaká skrýš, tak já ji vezmu. Deník je asi jedna.
OK, mám první deník. Na to si zvykneš, to je v pohodě ovládání. OK, další deníček je tady. What? Co je? No, já jsem použil nějak vysíky. Jo, F-kem. Máš je vlevo napsaný. OK. Tak, dále. Máme někde. Pojď za mnou. Hej, musíme přeskočit tuhletu překážku, počkej. No teď jo. Já vím, kde je. No, jak jsem tam dal na to jsem dal úkol. OK. A tlačítko máme tady vpravo. Jak to otočím to auto? Ečko nebo něco takového, tam budeš mít určitě. Ono se pak doplní životy, to auto. Automaticky. LOL, ty seš Boris. Hej, pozor, ne? Hej, můžeš přejíždět, my jsem rychlejší. LOL. On do mě půjde boura. Ježíš. Tak se otoč. Dobrý. A ty jsi našel další to? To je fajn. Takže tady zapnu tlačítko, aby jsme tím mohli projíždět. K Zedovi teď nepůjdem. Máme tady dost úkolů. Tak. Jo, to je tamhle hned po cestě, OK. Nemusíš mi to ničit, to auto. To ti ničím? No jasně. Když v něm nejsem. Jdeš pro mě, ty vole, já to mrdám, já s tím nebudu jezdit. Sedej, more. OK, máme roadkilly. A teď teda... Co máme dál? Ukrytý deníky, tak. OK, to je za náma. Tady všude taky ty buzeranti. No tak ten moc dlouho nevydržel, tyjo. Ňam. Ňam. LOL! Jak proskočil, jak se odpouchnul. PTF. Nahoře jsou taky.
Nice. Teď ty nahoře, na střeše. A. Tohle taky sejmu teda. Se nám tady neplet. Nice. Ale jsou ještě vevnitř nejspíš, no. Jsou nějaký náboje. Tak, co my vlastně hledáme? Něco tady. Co bude nahoře? Down. Ježiš, tady zase vyskákat nahoru, to bude sranda. Holy shit! Tady máš mega ultra dobrou snipu. 136 damage. A já se vezmu tuto. Tak. Tohle mi potřebujeme, tak. A poslední deníček je tamhle, ok. Tak, pohoda. Tyve, co to je za view v tyhle z tý snipy. Lol, tady něco dole na zemi? Víš to zelený? To je na granáty. Tady je noha, když tak. Jo, super. Takže, jeden tudy. Tudy. Nečum. Okay, jo, jenom tudy. Tady bude taky hodně. Tak. Jo, tady jdou zprava všichni, ty vole. Burning psycho. WTF? Holy fuck! Kurva. Já netrefím ani jednou. Dobrý, já jsem to zvládl. OK, tak jsem to po druhý nezvlád. No tak umři. Ah, shit. Takhle daleko, poplatek 1055 za smrt. GG. Tak to je GG. Zase otravujem. No, přes bránu, pořád rovně. Pořád po silnici, já ti pak řeknu. Ne, vlastně po silnici, jo jo, pořád po silnici.
pořád po silnici, já ti pak řeknu, až budem zatáčet. Teď vlevo. Lol. OK, a rovně a pak tam na konci doleva. Okay, jsme tu. Já se tady radši vystoupím. Oni jsou fakt silní, ale... Down. Kde je ten další? Nice. Hoho! Shit, jsem ho netrefil. What the fuck, tak kolik... Tyhle ty badass, to jsou kurňa těžký. LOL. Co přejel, jo? Nice. Pak měl za zbraň. Nějaký bullshit. Tak a. Tady to je. Tak. Myslím si, že máme všechny questy, ne? Tady. Jo. Tady se máme vrátit k Zedovi. Tohle všechno by mělo být tady. Jo. OK. No. To je frajer. Je tady pak nahoru. Doleva. Po silnici. Pak pořád rovně po silnici. Vidíš, to už jsi zvyk to ovládat. Ale nemusím u toho střílet, to, o to se staráš ty. Jo, jasně. Jej. A mám další. Další point. Máme další úkol, teď jdu k zadovětou. Odevzdat. Hele, vylepšení. Easy. Tak. Může být vyvedený třemi zbraněmi. Nice. Edit Badlands, OK, to chcem. A pak Lost Cave, to už je další pak. Tak, to mám hotový. Aha, to je nějaký záporáček asi, tenhle ten sledge. Tak. Oh, mám lepší snipe, OK. Dobrý, tak já jdu prodat hovno. Takže, vybavené nechci. A toto chci prodat. Tak, pohoda. OK.
Teda jsem mohl koupit nějaký náboje, by the way. Proč? Tak já nevím, mám 20 nábojů do snipy. No takhle. Tak si vylepšíme kapacitu, aby jsme měli víc nábojů. Poberem vždycky jenom pár nábojů a to je bullshit. Tady to není. Tady to taky není. No do snipy jsou tady no. Okay, plno. Akorát tady není ten vylepšovák, ten má asi tady Z, tyjo. Ne, tohle jsou jenom, tady jsou jenom štíty, tak... Je tady když tak štít, který má 118. Předmět dne. Si toužíš po lepším. No, mám docela dobrý asi, jo. Aha. Je, tak půjdem tamhle. Tomu týpkovi. A tady to je semi-auto, to je fajn, takže se musí pořád přebíjet tato snipa. To je úlet. Pořád rovně po silnici pak. Lul. Hello there. Slejte se jdi za šepem. Dobrý. Tak tady máme u něj tři úkoly. Jo, tady je ještě lepší štít. 141 plameny. Má abilit. Tohle to má abilitko. 4000, no jako si to, to je v pohodě. Pohodě štít. OK, takže my jdeme teda... Nápad sem. Já mám lepší, v pohodě. Tak. To hejno máme kousíček, hele. To hejno. Jeď rovně. A tady doleva. Tak, tam dolů. A tady doleva hned. Tak, paráda. Tady budou ptáci. Tady by se hodil ta raketomet, ty jo. Si ty ptáky musíme zabít. LOL.